Čau lidi. Dneska bych chtěl některý zase ukázat, co dělat, když vás někdo napadne, jak se můžeme bránit a jak zaútočit. No, nebudeme zdržovat a aby to bylo, můžeme začít. Takže většinou na vás zaútočí útočník ze zadu, abyste to nečekali. Základní věc je, když vás, řekněme si pravdu, jo? Většina z vás lidí prostě se lekne, nic neudělal, ale když už se odvážíte něco udělat, tak vám řeknu aspoň co. Takže někdo vás chytne takhle, že vám chytí i ruce. Takhle, tak. Musíte se kouknout, musíte prostě vědět, co máte udělat. Takže útočník má volné nohy, takže duprete, on povolí stisk. Uděláte tohle, že vlastně jak on povolí stisk, tak vy můžete dělat tohle a ty ruce nazvednete, že mu je vlastně vystrčíte a otočíte se dozadu a můžete kopnout, jasně, jo? Pak, nebo za krk, tak, kopnete, že máte volné nohy, on vlastně drží na nohy. Nohy jsou furt volný, to je nejlepší zbraní. Takže, kopnete a prostě běžíte, hele, řeknu vám pravdu, nejlepší je utíkat, jo. Ale když už prostě nemůžete utíkat, nebo už nebo je jich tam víc, jo, tak prostě je lepší aspoň něco znát. Pak základní další věc je, někdo do vás jde zepředu s nožem a chce vás bodnout. Takže chytnete mu tu ruku takhle a vlastně uděláte tohle. Takže chytnete mu tady, tu druhou dáte sem, rychle uděláte proti stěně a jemu to zlomí zápěstí. Chápete? Jo, jemu to zlomí zápěstí a on bodne nebo stačí bodnout, udělat tohle, útočně odměníte ruku a on je otočený a to můžete kopnout, jo? To je taky dobrý. Další věc je nějaký základní kopy. Útočník vás běží normálně, chce na tranu. Základní dobrý kop, který můžou dělat i lidi, co nedělají bojové umění, je tenhle. Jo, vlastně, že kopnet, já vám to ukážu. Jo, takhle kopnete a to je fakt dobrý, takže když prostě na vás někdo jde, ze zadní je to lepší než z přední. A tak. Když už někdo děláte bojové umění, tak jasný, tady vám kopy vysvětlovat nemusím. Jistě znáte, ale tak základně pak je další kop, že někdo nás běží a chcete fakt dát silnou ránu do břicha a prostě, aby jste už pak nemuseli bojovat, prostě blát. Jobca, znáte? A prostě bránu to vypadá takhle. A prostě, nebo ty kopnete a knockout. Pak další je tenhle kop. To je vlastně takhle. Sorry, já mám rifle, takže moc jako proč kopnete takhle. Jo. Bang. Jak tam. Pak z filmu znáte nějaký kopy jako tohle. A prostě tak, jo. Ale nezkoušejte to, neumíte to a je to nebezpečný, protože vás může kdykoliv skopnout ve vzduchu, prostě vám můžete trknout a jako je průser, jo. Takže fakt nedělat kraviny. Další, když vlastně někdo zautočí takhle z nože nahoře, tak udělat blok takhle. Vlastně a vás otočí, takže takhle, jenom ta ruka vlastně dopadne takhle a nůž je tady a jenom ta ruka si jede dolů. Takže tak, jo, a utíkáte. Tak, tohle by byla taková základní věc. Pište do komentů, já bych pokud dal další video podrobnější s dalšími věcmi, se kterými se můžeme bránit a děkuju za zhlédnutí a čau.